ctihodnému bratru kardinálu Miloslavu Vlkovi, arcibiskupu pražskému. S velkou náklonností zdravím vás, pane kardinále, a prosím, abyste můj srdečný pozdrav předal všem mladým lidem milovaného českého národa, kteří se zúčastňují prvního národního setkání mládeže, organizovaného sekcí pro mládež při České biskupské konferenci a zasazeného do kontextu roku zasvěceného Bohu Otci. Toto setkání, které se koná na podmanivém mariánském poutním místě na Svaté hoře u Příbrami, je svěřeno do zvláštní ochrany Panny Marie. Je zajímavé, jak to zní z papežových úst, Svatá hora u Příbrami, tak jako blízko, cítíte to, jako kdyby prostě papež dobře znal tady tyto věci. A teď to přijde, dávejte pozor. S radostí vzpomínám na minulé příležitosti, které mi Bůh dal, při nich jsem se mohl setkat s chlapci a děvčaty tohoto národa. Nezapomenutelné pro mě zůstává setkání na Svatém kopečku. Tady vidíme, jak nás opravdu, bez fráze, papež nosí v srdci. To byl takový silný zážitek, však mnozí z vás tam byli, já si to velmi dobře pamatuju, byl jsem tam také, tak silný zážitek, že papež na to nezapomíná. Byl to určitý pro něj, a já věřím, že to nenadnáším, životní zážitek. Jak o tom potom mluvil všude a tak dále při setkáních, tehdy to vy víte. A tady ještě je ozvěna. Setkání mládeže Česká republika na Svatý kopeček. Takže nezapomenutelné pro mě zůstává setkání na Svatém kopečku. Mám radost z náboženské cesty, po které jde česká katolická mládež vstříc velkému jubileu roku 2000. Téma setkání na cestě do Otcova domu poukazuje na konec našeho pozemského putování a odvolává se na cíl, který musíme mít stále na zřeteli. V době, ve které se klade velký důraz na hmotné zájmy, jsme vyzýváni zaměřit svou pozornost na skutečný cíl naší existence. Jít do Otcova domu znamená nestratit ze zřetele, že Bůh je středem každého našeho plánu a každé snahy. Já tu větu raději ještě zopakuji. Jít do Otcova domu znamená nestratit ze zřetele, že Bůh je středem každého našeho plánu a každé snahy. Znamená to také, že každý věřící v Krista musí být tvůrcem pokoje a solidarity a musí považovat druhé za své bratry a sestry. To jsem dodal já, to sestry. Všichni jsme povoláni vytvářet stále spravedlivější a solidárnější svět. 10 000 mrtvých v Turecku, to se nesmí zapomenout. Myslet na Otcův dům, ve kterém nás Bůh očekává, se stane podnětem k budování domova bratří už zde na zemi, ve kterém se všichni budou cítit spojeni skutečností, že jsou dětmi téhož nebeského Otce. Ze srdce si přeji, aby tyto dny rozjímání a modlitby byly pro organizátory i všechnu mládež, která se zúčastní tohoto setkání, příležitostí k růstu ve víře. Duch svatý ať štědře odmění každou duchovní snahu.
Vyzývám všechny, aby se už nyní připravovali a hleděli vstříc Světovému dní mládeže, který se bude konat v srpnu roku 2000 v Římě, v srdci jubilejního roku. Pane kardinále, znovu bych chtěl vyslovit své upřímné povzbuzení mládeži přítomné na národním setkání na Svaté hoře a poprosit vás, abyste všechny ujistil mými modlitbami. Nejsvítější Panna Maria, Matka Církve, ať vede jejich kroky ke každodennímu a věrnému plnění Boží vůle. S tímto přáním ze srdce uděluji zvláštní apoštolské požehnání všem účastníkům i jejich rodinám. Nezapomeňte to doma vyřídit. Milý pozdrav patří i ostatním obyvatelům České republiky, mně tak drahé pro svoji minulost a pro věrnost evangeliu. To doufám vyřídí zase sdělovací prostředky všem obyvatelům České republiky. Vatikán 15. srpna 99 na slavnost na nebevzetí Panny Marie Johannes Paulus II.